Milí zahradníci, rozmilé zahradnice. Vítám vás u podcastu Zahradní dobrodružství, kde se to bude zelenat, všechno bude klíčit a růst. Já se jmenuji Magdalena a trochu jsem nachladla. Ale stejně s vámi dneska v tomto podcastu budu sdílet svou vášeň pro zahradničení. V minulé, třetí epizodě Zahradního dobrodružství jsme se bavili o rozvržení zahrady do zón a o zakládání různých druhů záhonů pro pěstování zeleniny. A dneska to bude o kombinování rostlin na záhoně, smíšených kulturách a o polikulturách a osevních postupech. Než se pustíme do osevu záhonů, je dobré vědět pár věcí. Stejně tak, jako jsou lidé jiní a dělají jim radost různé věci, i rostliny potřebují ke svému růstu různé živiny a podmínky. A kromě toho mají i společné potřeby, jako my lidé. Všichni musíme dýchat vzduch, pít vodu, najíst se, protáhnout se na sluníčku a spát. A rostliny potřebují slunce, vodu a živiny. To jsou ty základní jistoty, na které se můžeme spolehnout a jsou vlastně stejné jako ty lidské. Možná znáte hlášku, která říká, abychom nezapomněli pít vodu a pravidelně chodit na slunce, protože jsme v podstatě rostlina s trochu komplikovanějšími emocemi. I v jiných souvislostech to v rostlinném světě chodí podobně, jako v tom lidském. Jedna rostlina je pro druhou nejbližším přítelem, zatímco s jinou se nemůže vystát. A stejně tak jako lidé, ani rostliny nemohou být na světě sami. Potřebují, aby jim někdo pomohl vyrůst, jiný je opiloval a když přijde čas pustit semínka do světa, obvykle jim také někdo pomáhá. Proto je potřeba na zahradě stejně jako v přírodě podporovat co nejvyšší druhovou bohatost. S druhovou bohatostí, které jinak říkáme biodiverzita, roste nejen nádhera pro lidské oko, ale i odolnost ekosystému. Čím bohatší život na své zahradě budeme mít, tím více nezdolnou se stane. Čím více rostlinných druhů, tím více živočichů, kteří je ke svému životu potřebují. Tento propletený bohatý zahradní ekosystém časem představuje i ochranu rostlin. Čím více hmyzu, tím více ptáků, ježků, ještěrek, tím méně housenek a dalších škůdců, kteří ožírají naše opečovávané rostlinky. Pokud se snažíme škůdce radikálně hubit třeba pesticidy, narušujeme rovnováhu zahrady. Pokud se však rozhodneme jít jinou cestou a podporujeme výskyt přirozených predátorů na naší zahradě, kteří se škůdci živí, a pokud se snažíme o prevenci výskytu škůdců, snížíme jejich množství na minimum a zároveň podpoříme rovnováhu, tedy sílu naší zahrady jako ekosystému. A to je přesně to, co my potřebujeme. O prevenci výskytu škůdců a nemocí se budeme bavit v nějakém dalším díle Zahradního dobrodružství. I o tom, jak podpořit výskyt různých živočichů. Už se na to těším. Druhovou bohatost můžeme podporovat výsadbou a výsevem rostlin v několika patrech. Od hub a nízkých bylin, přes trvalky a keře až po nízké a vysoké stromy, které mohou oplétat popínavé liány. Zahradě, která obsahuje všechna tato patra, říkáme jedlý les a budeme si o ní povídat podrobněji v nějaké další epizodě podcastu. Nyní nám stačí si uvědomit, že všechny tyto rostliny spolu soužijí na jednom místě a navzájem si tvoří vhodné podmínky pro život. Jedlý les je tvořen víceletými rostlinami a představuje základ zahrady, který udržuje příjemné mikroklima pro pobyt na zahradě. Zároveň však tvoří vhodné podmínky pro pěstování jednoletých rostlin. A my víme, že většina zeleniny, kterou chceme na zahrádce pěstovat, je jednoletá. A to proto, že nesnese mráz, který je v našich podmínkách po velkou část roku takřka všudy přítomný. Víme, že rostliny mají různé nároky na živiny v půdě. Dočetla jsem se, že zároveň spolu rostliny dokážou komunikovat. Představte si, že jedna rostlina z kořenů nebo i ze stonků a listů vylučuje určité látky, které druhá rostlina anebo dokonce živočich přijímá. Rostliny si tedy navzájem buď vyhovují, nebo si konkurují.
když vezmeme v potaz potřeby rostlin na živiny, slunce a vodu a zároveň i komunikaci, která mezi nimi probíhá, mohou si rostliny buď výborně vyhovovat nebo škodit. Rostliny, které si konkurují, bychom neměli pěstovat ve stejnou dobu na stejném místě a zároveň by bylo dobré se vyhnout jejich pěstování na stejném místě více let po sobě. Díky tomu využijeme záhon a práci půdních mikroorganismů naplno. Rostliny, které si navzájem vyhovují, pěstujeme pospolu jako vhodné sousedy a ty, které se nesnesou, pěstujeme dál od sebe. Ještě, že se rostliny nemohou zvednout ze záhonu a jít nakonec zahrady nabančit svému nepříteli. Probereme tedy sousedské vztahy i osevní postupy. Rostliny se sice neumí zvednout a někomu nabančit, mají však mnohem elegantnější zbraně. Umí totiž výměšky z kořenů nebo i stonků a listů nepřítele odpuzovat. Tak třeba. Heřmánek a měsíček z kořenů vylučují látku, která paralyzuje půdní škůdce, háďátka. Proto se je vyplatí vysévat na záhonky mezi zeleninu. První věc, kterou je potřeba při kombinování rostlin vzít v potaz, je prostor. Kombinovat na záhoně můžeme nízké rostliny s těmi výše rostlými. Tak si nekonkurují v prostoru. Kombinujeme také rostliny, které pěstujeme na kořen s rostlinami, ze kterých užíváme naopak nadzemní část. Obvykle mají totiž jiné nároky na růst. Vedle sebe bychom neměli pěstovat rostliny stejného rodu. Mají totiž nejen podobné nároky na růst, zároveň sdílí také škůdce a nemoci. Například rajčata rodu lilkovitých nepěstujeme v blízkosti lilku ani brambor. Dále spolu nepěstujeme červenou řepu, mangold a špenát, všechno příbuzné rostliny. A které zelenině to naopak spolu jde dobře? Mrkev, petržel a celer se skvěle doplňují s cibulí. Tato kořenová zelenina zároveň odpuzuje drobounkého škůdce, který se zavrtává do listů cibule. Stejně tak ochraňuje cibule kořenovou zeleninu. Mrkev, petrželku a celer se tedy vyplatí pěstovat na stejném záhoně jako cibuli. Potřebujeme však vyřešit jediný problém. Odlišné potřeby vláhy. Zatímco mrkev, celer i petržel potřebují často hasit žízeň, aby byly schopné pořádně nalít kořeny, cibule potřebuje spíše sucho. Zaléváme tedy pouze řádky s kořenovou zeleninou tak, aby cibule moc nepromokla. Tento problém naopak nemáme, pokud pěstujeme celer s pórkem, který potřebuje vláhy více. Pokud mezi jahody vysadíme cibuli a česnek, jahody budou chráněny před mšicemi a plísní. Pokud zkombinujeme rajčata nebo celer s pěstováním košťálovin, košťáloviny budou ochráněny před ožíráním housenkami. Mezi brambory se hodí vyset lichořeřišnici, která podporuje jejich růst a působí proti plísni. A vyplatí se také pěstovat bazalku v blízkosti okurek, které ochrání před padlím. Ale jak píše Helena Vlašínová, skutečná guru zdravé zahrady, je potřeba neustále vztahy na zahradě pozorovat a zjistit, co nejlépe funguje právě na naší zahradě. V našem království. Jednou z možností, jak využít vhodných vztahů, je pěstovat rostliny v řádcích vedle sebe. Střídat můžeme plodiny buď po řádcích, nebo je spolu v řádcích dokonce kombinovat. V takovém případě si vybíráme rostliny, které spolu jednak kamarádí, zároveň však potřebují k růstu různou dobu. Jinými slovy, mají jinou vegetační dobu. Vhodným příkladem kombinace rostlin v řádku je třeba kombinace mrkve s řetkvičkou nebo koprem. Mrkev představuje základ řádku a poroste pomaleji než řetkvička nebo kopr. Je potřeba mít na paměti, že v řádcích se zahradník dobře orientuje, ale mezi nimi vzniká na záhonku holý prostor na půdě, který si velmi rychle najde plevel. S plevelem se pak různým způsobem potřebujeme vypořádat.
další možností, jak na záhoně využít vhodných vztahů rostlin, je takzvaná polykultura. Tentokrát nevyséváme rostlinky do pravidelných řádků. Vytváříme naplánovaný chaos, a to tak, že po záhonku postupně rozhazujeme semínka různých druhů rostlin, o kterých víme, že se jim spolu daří. Při výběru rostlin bereme v potaz nejen to, zda si navzájem nebudou konkurovat, ale i jejich různě dlouhou vegetační dobu. Hodí se nám, aby dozrávali postupně. Postupného dozrávání můžeme docílit nejen vhodným výběrem druhů, ale i postupným výsevem. Díky tomu budeme například salát sklízet postupně, nebude nám zrát najednou. Co bychom s ním dělali? Při výběru polykultury myslíme na to, že potřebujeme všude na záhon dosáhnout. Tvoříme tedy buď cestičky nebo třeba nášlapné kameny uprostřed záhonu, abychom si úrodu neponičili. Polykultura má nejen výhodu prospěšných vztahů rostlin. Vzhledem k tomu, že se nejedná o pěstování rostlin v řádcích, ale plánovaný chaos, bývá půda zakrytá. Různé rostlinky jí vykrejí. A my už z jiných dílů zahradního dobrodružství víme, že půda je stydlivka a nerada je obnažená. To jí nesvědčí. Je náchylná k erozi, pokrývá jí plevel a více vysychá. A právě hustý porost polykultury zabraňuje půdě vyschnout. Sluníčko se nedostane na její povrch. Vláhu udržují i husté kořeny. Zároveň rostliny s hlubokými kořeny vytahují z hloubek živiny a ty zase využijí rostliny s mělčími kořeny. Polykultura je opět něco dokonale přirozeného v přírodě. Tam vedle sebe nerostou desítky, stovky ani tisíce rostlin stejného druhu a rodu, natož aby rostly v řádcích. Příroda vždy šikovně kombinuje, tvoří bohatou mozaiku a přizpůsobuje se linii krajiny. To všechno proto, aby zachovala rovnováhu. Šikovní, otrkaní zahradníci umí vytvořit takovou funkční záhonovou divočinu, polykulturu, až ze 30 druhů, které postupně dozrávají, prospívají si a v čase se na záhoně vyměňují. Představuji si zahradníka jako takového skladatele, který vše připraví a pak už jen sleduje, jak se na záhonu v průběhu měsíců odehrává symfonie a dirigentem je příroda. Pokud s polykulturními záhonky teprve začínáme, doporučuje se vyzkoušet třeba 6 druhů najednou. Zkušený zahradník Jaroslav Svoboda radí vysadit 3 odrůdy řetkviček, 3 odrůdy mrkve, petržel, 2 odrůdy salátu, kopr, rukolu a špenát. To musím letos určitě vyzkoušet. Polykultury mají samozřejmě i své nevýhody, a to především nepřehlednost pro zahradníky začátečníky. Pokud totiž nevíme, jak která rostlinka vypadá, v polykulturní džungli se můžeme ztratit. Máte-li však dobrodružnou povahu, na jednom záhoně to stojí za vyzkoušení. Co říkáte? Na druhé straně se totiž o polykultury nemusíte tolik starat, jako o rostlinky v řádcích, kde půda více vysychá a zapleveluje se. Smíšené kultury i polykulturní záhony jsou dobrou prevencí před škůdci. To, co škůdce má rád a chce ožrat, je chráněno pachem okolních rostlin, které mu nevoní. Tuto službu obvykle dělají velmi aromatické rostliny. A když už ve smíšené kultuře nebo na polykulturním záhonku škůdce přeci jen zapůsobí, nikdy úrodu neznehodnotí celou, vzhledem k tomu, že se většinou soustředí jen na jeden druh rostlin. Pěstování zeleniny je samozřejmě možné kombinovat také s růstem stromů, a to nejen ovocných. Okolo kmenu a jejich kořenů můžeme vytvořit záhonek, do kterého se hodí vysadit určité druhy zeleniny. Chceme-li stromu dopřát trochu hnojiva navíc, zkusme k jeho kmenu vysadit bobovité rostliny, třeba hrách, cizrnu, fazole nebo vojtěšku. Tyto rostliny při růstu u svých kořenů tvoří bakterie, které poutají v půdě dusík. Proto se bobovité rostliny používají jako takzvané zelené hnojivo.
Více o zeleném hnojivu si budeme povídat v epizodě věnované hnojení. Díky této schopnosti poskytují stromu živiny. Zároveň půdu provzdušňují a napomáhají k její obnově. Oblíbenou rostlinou vysazovanou pod stromy je také zajímavá lichoře řišnice. Tato rostlina má velmi zajímavé vzezření. Je jedlá, úžasně ovzláštní letní salát nejen listy, ale velmi dekorativními květy. Květy i listy chutnají po řetkvičkách. Lichoře řišnice svým růstem půdu mulčuje, stíní, udržuje v ní vlhkost a nesnáší jí mravenci. Pod stromy se hodí viset také mělce kořenící zeleninu. Určitě je to třeba salát, řetkvičky, řeřicha nebo roketa, ale i kadeřávek. U stromu můžeme zkusit pěstovat také rostliny s hlubokými kořeny, díky kterým se dostane voda i do hlubších vrstev půdy. Tyto rostliny umí zároveň vytáhnout živiny z hlubokých vrstev půdy a vynést je na povrch. Může to být třeba křen nebo kostival. Tyto rostliny jsou také skvělé při prevenci chorob vzhledem k tomu, že jsou aromatické. Používáme je také k mulčování nebo přípravě domácích postřiků a hnojiva. Opět si víc povíme v epizodách věnovaných prevenci a hnojení. I další rostliny jsou velmi aromatické, třeba máta a další bylinky. I ty můžeme vysadit pod stromy a sledovat, jestli odpudí nevítané hmyzí hosty, kteří by mohli strom ohrozit. Pod korunami stromů se také daří některým cibulovinám, obvykle medvědímu česneku, česneku vonému, cibuli sečce nebo šalotce. Tak, a když jsme probrali kombinování rostlin ve stejnou dobu na jednom záhonku, probereme také osevní postupy na záhoně více let po sobě. Potřebujeme se totiž postarat o to, aby nebyla půda vytěžovaná dlouhodobě jen jedním druhem rostlin. Aby jeden druh zeleniny svými nároky na živiny nevyčerpal roky po sobě půdu natolik, že se stane neúrodnou. Jedná se také o prevenci proti škůdcům a nemocem. Škůdci, kteří na záhoně letos podnikali, zde totiž moc rádi nakladou vajíčka, aby si zajistili pokračování podniku i do dalších let. Ale my jsme zahradníci vykutálení a nedáme jim to tak lacino. Příští rok na záhoně vysadíme rostliny, které jejich potomkům nebudou chutnat a tak budou muset zavřít krám. Podobně je to i s nemocemi a plísněmi. Proto je dobré myslet na různorodý osev jednoho záhonku několik let po sobě. Představíme si tříletý cyklus záhonů. Ideálně ho tedy můžeme používat, když máme tři záhonky, anebo počet záhonů dělitelný třemi. Podle toho záhonky osíváme plodinami takzvaných tří tratí. Do čerstvě založeného záhonu, který má v sobě spoustu živin, sejeme nebo sázíme rostliny, které jsou hodně náročné na živiny. Obvykle se jedná o plodovou zeleninu, takže rajčata, papriky, dýně, cukety, melouny, okurky, ale i celer, brambory, kukuřici a slunečnice. Prostě si představte, že chceme, aby tato zelenina měla co největší plody. Proto je tyto plody potřeba nakrmit velkou dávkou živin. Po tomto roce se vyplatí do záhonku vyset zelené hnojení nebo rostliny, které z hloubky vytahují živiny. Po sklizni můžeme na záhonku rostlinky nechat a přispět tak k mulčování záhonu do dalšího roku. Nebo zbytky rostlin zkompostujeme a vytvoříme si hnojivo pro další část zahrady. Druhý rok na tomto záhonku pěstujeme zeleninu po živinách stále lačnou. Už však potřebuje živin méně než zelenina plodová. Jedná se třeba o květák, brokolici, kapustu, kedlubny, zelí, cibule, česnek, jahody, špenát, mangold, rukolu a polníček. A jak je tomu na tomto záhonku třetí rok? To už tam můžeme pěstovat cokoliv dalšího. Tedy kořenovou zeleninu, jako je mrkev, petržel, celer, hřepa, ale i řetkvičky. Představte si, že kdybychom vysali tuto zeleninu do čerstvě pohnojeného záhonu, její kořeny by se mohly dokonce roztrhnout tou silou živin, které by se snažil kořen pojmout. Další zelenina méně náročná na hnojení je salát.
Pro hnojenou půdu také nepotřebuje hrášek ani fazole, protože ty si dusík u kořenů umí krásně držet. Listovou zeleninu i řetkvičky můžeme pěstovat i v čerstvě prohnojeném záhoně. Jen tolik živin ke svému růstu zkrátka nepotřebují. A čtvrtý rok? Čtvrtý rok záhon čerstvě prohnojíme a tříletý cyklus začíná na novo. Na konci této epizody bych ráda shrnula vše, co jsme si dneska řekli. Některé rostliny si na záhoně navzájem konkurují, jiné si naopak skvěle vyhovují. Doplňují se a navzájem se ochraňují. Vyplatí se tedy na záhoně tvořit buď smíšené kultury v podobě řádků s různými druhy zeleniny, nebo polykulturní záhonky, kam vysejeme zeleninu, která si navzájem vyhovuje a postupně dozrává a vznikne dobře naplánovaný chaos. Smíšené a polykulturní záhonky lépe čelí škůdcům a nemocem a vhodně vybrané rostliny se v růstu podporují. Polykulturní záhonky ochraňují půdu před přímým světlem, půdu mulčují, udržují v ní vlhkost a chrání ji před erozí. Polykultura může mít nevýhodu, že se v ní začátečník ztratí, protože neví, co mu kde roste. V tom jsou řádky se zeleninou přehlednější. Půda mezi řádky však na druhé straně není chráněna před erozí, vysychá a objevuje se zde plevel. Na jednom záhoně měníme rostliny každý rok. Čerstvě prohnojený záhon uživí plodovou zeleninu, druhý rok se zde daří zelenině méně náročné na živiny a třetí rok zde pěstujeme kořenovou zeleninu, která je na živiny opravdu nenáročná. Osevní postup tří tratí pomáhá půdu nevyčerpávat a zároveň působí preventivně proti velkému výskytu škůdců a nemocí. V příští epizodě si povíme všechno o kompostování, jak kompost založit, jak ho používat, co všechno je možné kompostovat a povíme si dokonce i to, jak můžeme kompostovat odřezky z kuchyně doma v bytě. Nezapomeňte si také poslechnout první mini epizodu podcastu Rajčata a vše o nich. V druhé mini epizodě si budeme povídat o salátu a vše kolem něj. Podcast můžete sledovat na Instagramu, Spotify, Apple Podcasts i na platformě Hero Hero, kde se brzy objeví bonusové epizody. Tak vám neunikne ani jedno zahradní dobrodružství. Tak příští týden, ať vám to klíčí!